jsem své kamarády na akci primárek. Přišlo všech 5 mých kamarádů. Všichni se skvěle bavili, ale nejdůležitější bylo, že se naučili něco o Ježíši Kristu. Později přišel jeden z těch kamarádů k nám na návštěvu, aby u nás přespal. On nikdy neviděl, jak se rodina spolu modlí. Vysvětlil jsem mu, jak se máme modlit, a on se pak s námi pomodlil. Měl jsem radost, že jsem pomohl svému kamarádovi trochu poznat Boha. Když to dokážu já, dokážete to i vy.